Vítejte u novýho videa tady takhle z přestavby a tohle video bude trošku jiný než ostatní videa vzhledem tomu, že projekt, na kterém momentálně teďka pracujeme, což je částečně i tady tohle, tak na něho potřebujeme víc času a nestihli bychom ho veškerý v jednom videu, takže to video se přesouvá na příští týden a dneska si ukážeme a řekneme, co už vlastně všechno tady z téhle přestavby máme hotový, jak to celý probíhalo a co nás ještě vlastně čeká. Takže zase trošku jiný video, ale bude to určitě zajímavý. Tak jdeme na to. Vezmeme to nějak tak jako celkově po pořadě a první věc, kterou jsme začali, když jsme to auto koupili, tak bylo odstrojení vlastně kompletně celého auta. To se dělo někdy na začátku března a potom, to můžete vidět ještě tady prostě pozůstatky, bylo zadělávání koroze. Tak pro dnešek už máme hotovo, povedlo se nám vlastně sundat všechny stěny. Stěny jsou vyskládané tady takhle a všechno jsme vlastně sundali. A pod tím je to samozřejmě hodně špinavý, všude v podstatě hodně prachu, ale to je potom už práce na příští týden. Teďka to jenom tak jako lehce přetřeme, aby ten prach nepopadal prostě někam dolů. A příště se bude sundávat podlaha, sundávat stěna a dělat vlastně veškerá izolace. To nedopadlo úplně nejlíp, jak jsme si mysleli, protože tady veškerou tou červenou barvou jsme si přidělali mnohem víc práce a budeme to muset ještě celý vlastně předělávat, tady tohle se bude znova celý sprejovat, protože to vypadá otřesně, mysleli jsme, že se to zakré a ono ve finále se to nebude zas tak zakrývat něčím, žádnou překliškou, to se to bude muset prostě sprejovat. A odstraňování koroze byla velká část, kterou jsme dělali skoro měsíc? Tak nějak měsíc. No. Měsíc, jako fakt to zabralo dlouho. Není to nový auto, je to 2.16 a mysleli jsme si, že prostě tu korozi úplně zničíme a odstraníme úplně všechno. I po tom měsíci bychom mohli odstraňovat dál, ale prostě první rok by člověk strávil jenom tím, že bude odstraňovat korozi. Což jsme nechtěli a přesunuli jsme se dál, ale prostě ta koroze jako není už vlastně vidět, ale byla to velká část. Jako další věc, s kterou jsme potom pokračovali, byly vlastně ventilátory, tady takhle dva nad náma a potom vlastně všechny boční okna. To byl takový jako velký krok dopředu pro nás, protože to bylo poprvé, když jsme vlastně řezali do auta a vlastně to bylo hnedka na začátku, že vlastně jsme neměli vůbec žádné zkušenosti a hnedka na začátku velký krok prostě řezat do auta. Noční víkend, ale hlásím, že máme hotovo. Jak můžete vidět, tady ventilátor číslo 1 a nade mnou ventilátor číslo 2. Ale povedlo se to, ventilátory jsou nainstalovaný, jsou oblepený jeden i druhej, aby do nich neteklo, to ještě budeme zkoušet někdy v dalším videu, že tam ze zhora nalejeme vodu a snad tam nebude týc, ale musíme počkat, až vlastně ty tmely ze zhora dobře uschnou. Ale musím zaťukat, že naštěstí to dopadlo dobře, i když třeba tady s tímhle oknem byla ze začátku komplikace, protože okno vypadlo a nešlo prostě tam dát zpátky, když jsme ho instalovali. Takhle to vlastně vypadá zevnitř, takže tady byl prostě problém s tím rámečkem, který jsme tam nejdřív měli moc velký, takže vlastně ten šroub se nechytl přesto a potom byl moc malej, takže se to chytlo, ale nepřitáhlo se to a neudělal jsem ten sandwich. Takhle to máme a už můžeme normálně otevírat okna a můžeme větrat. Paráda. A ještě tady teda ta folie, ta se ještě strhne potom. Tady máme takový pacičky, který mají zámek, takže nice. Ideální. Co na to říkáš, good? Ano. Ale jinak, co se týče jako třeba ventilátorů, i když ano, vypadají příšerně, ano, nebudeme si nic hrát, tak naštěstí nic neteče a všechno vlastně funguje tak, jak má. No a potom vlastně, co se týče dalšího kroku, tak už přišla na řadu podlaha, kterou jsme dělali jako další, protože byla to podlaha nebo bylo izolace a STP desky? Dobrá otázka. Nevadí, myslím si, že nejdřív možná byla izolace a STP desky. STP desky je antivibrační materiál, aby ty plechy tolik nevibrovaly, někdo to doporučuje, někdo ne. A potom přišla na řadu izolace. Izolovali jsme K-flexem 2,5 cm a zase izolace by se dala dělat mnohem lépe, mnohem podrobnějiš, důkladnějiš,
ale člověk by dělal jenom to, prostě jako jsou tady nosníky, který by se mohly jakoby vycpat, je tady spoustu tepelných mostů, ale je to prostě plechový auto, ty tepelný mosty tady budou vždycky. A do toho ten Káflex je takovej, že občas nás poslouchá, občas ne, takže jsme celkem rádi, že ve finále jsme to tak nějak jako zmákli, ale teďka jsme dělali tady koupelnu a i tak jsme tam prostě ještě dodělávali tu izolaci, takže to je taky pořád jako ongoing proces. Jako ono víc toho Káflexu by bylo na úkor jako spaceu, zase by se to zúžilo to auto, což my nechceme, yes. Takže... good point kameramana, kameramanky. Protože přesně, jakoby někde prostě jsme ten Káflex museli vykutat, třeba jako nahoře, když jsme osazovali světla, aby přesně se tam jako ty světla vůbec vešly. Protože najednou si člověk sebere 2,5 cm a věřte tomu nebo ne, 2,5 cm je hodně. That was funny, right? I know. Je to prostě hodně, když jako stavíte dodávku, protože prostě potřebujete fakt každý ten centimetr. Tak, potom, co jsme dodělali vlastně izolaci, tak potom jsme se přesunuli na podlahu a vím, že to bylo jako relativně, teď moc nevidíte, ale tady je celkem jako vidět. A vím, že to bylo relativně teplo, protože jsme tu podlahu dělali, když byly ty největší vedra a to byl takový jako velký projekt, že najednou přibylo poprvé něco velkého. Že vlastně nejdřív jsme tam dali ten rám, potom se tam dali pyrdesky, odizolovalo se to, to je ten důvod, proč jsme vlastně sundavali tu původní podlahu, protože jsme museli tady tuhle odizolovat. Odizolovalo se to, potom později tam i přišlo lino. Tak a je to done, je to neuvěřitelný, je to neuvěřitelný. Mám hlad už. Taky mám hlad, ale je to hotový, takže to máme pro dnešek hotový, akorát nám tamhle zapadá slunce, takže teďka si půjdeme dát večeři a zítra to dorazíme a dáme tam tu překlišku. Dneska jsme to zvládli? Doufáme, že tam dáme překlišku. Snad. Snad to půjde dobře. Podlahu jsme potřebovali udělat z toho důvodu, aby se na podlahu položila elektroinstalace, která je schovaná tady, tu už jakoby neuvidíte. Elektroinstalace byla první věc, kterou jsme nedělali my, nýbrž to dělal profesionál, vzhledem tomu, že nevíme vůbec nic o elektřině, teďka už něco málo, ale nechtěli jsme to prostě pokazit, protože každá ta věc je extrémně drahá, stojí to spoustu peněz a člověk to prostě nechce udělat špatně a proto jsme to svěřili do ruk profesionálů, zapojil nám elektroinstalaci, baterku, nahoře solár a roztahal nám vlastně veškerý kabely, který tady můžete vidět. Ok, myslím, že přišel čas na to ukázat vám úplně nejvíc cool věc teďka momentálně na naší dodávce a to je to, že tady vysávám, protože je tady bordel. Pokud se teďka nechytáte, tak chápu. Ten důvod, proč ho tak extrémně cool, je ten, kde mám vysavač zapojený. A to je v naší dodávce, normálně zapojená 220. Díky tady tomuhle Big Boyovi na zemi, což je invertor. A díky tomu jsem schopnej teďka, když tady vysávám... Normálně z 220 jede proud a jedeme full na naší dodávku z elektřiny, kterou jsme si vyrobili ze soláru. Není to mega cool, je to úžasný. A potom, co jsme dodělali elektřinu, tak v podstatě přišlo na řadu ještě tady tohle střešní okno, který prostě je super. Sice se hodně zkomplikovalo, protože vlastně tady ten rámeček vlastně nesedí tak, jak by měl sedět a celkově, když tady řešíme vlastně instalaci koupelny, šuplíku a všeho, tak nám to často komplikuje život, ale na druhou stranu jsem přidal spoustu světla, je to moc hezký. No a potom přišel na řadu strop, který je vlastně udělaný z prken, pod prknama je daná taková látka, která se ještě bude upravovat třeba vzadu a vepředu, strop a potom už jsme se vlastně vzadu pustili do... Postele. Postel byla další poměrně velký projekt a hodně toho přibylo. Celá ta postel vlastně drží na tady těchto nosnících, které vlastně jsou potažený kobercem a z toho důvodu je ta postel rozkladatelná, díky tomu jsme, nebo chtěli jsme to takhle mít udělaný, aby jsme mohli mít velký stůl a relativně velký sezení. Postel drží vlastně na hliníkových profilech, které jsou super, protože jsou lehký a jsou pevný. A díky tomu ten rošt vlastně se roztáhne až vlastně někam sem. A vznikne z toho velká postel. Tak, skončili jsme instalaci naší postele. Klasicky venku už zapadá slunce. Ale máme to hotový. Teda tak jako na půl, ta postel je teda hotová. Máme tady veškerý vlastně ty nosníky i vlastně ten rošt. Ale zjistili jsme, jestli ho blbě dá šoupat, protože jsme ty nosníky nebo ten rošt jsme moc
přitáhli k tomu dalšímu nosníku, takže se to blbě dá šoupat teďka. Takže to budeme muset ještě vyřešit, jak vlastně, co s tím. Nejsme si úplně jistý, já bychom potřebovali zvednout ty prkna, ale to ještě vyřešíme, to teďka nevadí, ale máme to hotový. Co na to říkáš? Mám postel. Cool. Dobrou. Jdeš spát? Jo. Pak jsme ještě dělali vlastně tady takhle přepážku, ale bohužel jsme zjistili, že jsme ji udělali trošku špatně. Je moc vysoká, vlastně přepážka, která rozděluje garáž od zbytku auta a díky tomu ta postel se nedá roztáhnout. Takže teďka máme postel, ale není funkční a ta přepážka se nedá už vyndat a strašně se nám nechce do toho ji prostě seřezávat a odkládáme to pořád, ale budeme to muset udělat. No a potom, co jsme vlastně už dodělali postel, tak jako další na řadu přišly sezení, který vlastně vidíte za mnou. Ty ještě nejsou úplně dodělaný, ještě tam musíme udělat vlastně tady takhle to, co se bude zvedat, ty opěradla. V jednom sezení je nádrž s vodou, tu jsme dělali potom, v druhém sezení je baterie a úložný prostor. Tak, máme hotový přidělaný jedno sezení. Moje. A ne sezení. Kde nastal problém? Vždy je nějaký problém. Tada! Ono nám to sedělo, šlo to otevřít, ale tím, že jsme ji posadili trošku vejš, tu nádrž, tak když jsme to teďkom předělali, tak už to jakoby otevřít nejde prostě, nebo už je to moc natěsno. Takže se nedostaneme prostě... Takže už se tam teďko nedostaneme. Nedostaneme se do nádrže, no. Zkoušeli, no. No, nic. Protože jsme ještě vlastně neměli tu nádrž, tak jsme nevěděli přesně, kdo bude ten servisní otvor. Takže jsme nevěděli, kam to prkínko dát a kdyby jsme ho dali kousek sem, tak by to bylo v pohodě, ale tím, že jsme to nádrž ještě neměli, tak jsme ho dali prostě někam random a dali jsme ho random blbě. Takže asi to uděláme tak, protože my se k tomu prknu nedostaneme, ono je tady přivrtaný, takže to asi teďka to necháme takhle, jak to je a uděláme to tak, že potom to prkno normálně tady odřízneme přímo čárkou, odpilujeme ho, tady ho nějak vykutáme něco, aby jsme se dostali do toho servisního otvoru a ty prkna si rozdělíme, dáme si je tady takhle dvě. Ono to vlastně bude i lepší na to podepření. Takže to je takový drobný detail, to se dodělá, ale jinak to vypadá parádně. Tady vlastně začínáme s tou vodní instalací, jak můžete vidět. No a naposledy, teďka jako poslední věci, takový ty největší, tak za prvý, garáž momentálně teďka obývá obrovský naftový nezávislý topení, který používáme nebo budeme používat na ohřev vody a jako topení. Z toho důvodu jsou tady všude vytahaný tady takhle ty vývody z toho topení. Jeden máme tady, druhý máme v koupelně, potom tamhle vlastně dole a tady z boku vlastně sezení. Potom další důležitá věc je roztahaná a napojená voda. To je zase částečně v garáži, kde je čerpadlo a všechno možný. A potom vlastně trubky končí třeba až tady, kde se bude potom vlastně napojovat na dřez. No a potom vlastně ty dvě největší věci, které tady zatím doposud máme, je tady tato vlastně skříň. Já si to tam potom asi nějak prostříhám. Tady tato skříň, kde vlastně už máme i šuplíky, teď jsou dva vyndaný, je to z toho důvodu, že jsem ještě něco dělal s elektřinou. Ale vlastně ty už fungujou, potom se bude dělat předek skříně, tady bude velký úložný prostor na ramínka, takže to je skříň, z toho jsme měli obrovskou radost. No a teďka, poslední vlastně největší část, tak to můžete vidět právě tady. Krásně tady už dokonce i svítíme a to je naše zbrusunová koupelna, kterou jsme dodělávali vlastně tenhle týden a začali jsme minulej týden. A už má všechny stěny, tady jsou dokonce krásný vsazený poličky, tady přijde mýdlo, tady bude lékárna, celý to bude oddělený od vlastně toalety a to je ten projekt, který tady ještě doděláme a teďka jsme ho nestihli, takže tady bude ještě toaleta, dole bude vlastně vývod toalety do stěny jako komínek, nahoře je to ještě připravený vlastně na další komínek, potom tady bude baterie. Jak jsem říkal, z druhé strany máme ty servisní dvířka, to už všechno víte z minulého videa. No a takhle to momentálně je fáze, ve které se nacházíme s přestavbou a jsme spokojení, protože jsou to velké věci, které rychle přibývají a jde to dobře dopředu teďka. Easy. Souhlas. No a poslední věc, co doplním, je, co nás
čeká jako další. Myslel jsem, že tuhle část řekne Anet, ale vzhledem tomu, že nechce být na kameře, tak smůla. No nic, musíte si počkat do příštího videa. Dále nás čeká dodělat tady koupelnu, ještě sebe obkládat takovým voděodolným materiálem, na to si počkejte do příštího videa, dalšího videa, něco takového. Dodělat toaletu a potom už se pustíme vlastně tady do tohodle prostoru, kde přijde vertikální šuplík, malá linka a potom nad tím upper kabinec. Upper kabinec se potom budou dělat i tady a sem potom pod ně přijde velká linka a to je v podstatě všechno. Zní to jako sranda, která je hotová za týden, ale vzhledem tomu, že okolo toho je dalších milion blbostí, jako vyřešení ještě vody, udělání boxů, zakrytí topení, vyřešení tamhle úložního prostoru nad řidičem, je toho ještě spoustu. Takže určitě budeme pokračovat dál, uvidíme, kdy to dokončíme celý, snad někdy v průběhu dubna. Takže tak, to je co se týče tohohle videa asi všechno, bylo takový jenom informační video, aby jsme se nějak synchronizovali s tím, kde se momentálně s přestavbou nacházíme. A příští video dokončíme tady instalaci našeho záchodu od Strobolo. Tak jo, vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.